tato výstava v podstatě vznikla k 80. výročí vzniku šlechtických deklarací, to znamená, to jsou lidi, kteří podepsali v době největšího ohrožení českých zemí nacismem v roce 38 a 39 prohlášení, které potom předali prezidentu Berešovi, následně prezidentu Háchovi. A ty jednotlivé rody, ty jejich rodokmeny jsou na té výstavě k vidění. Oni jako se hlásili, že jsou součástí této země, to je ten význam, aby pozbudili ty lidi a že se staví za ten národ, za jazyk. Tedy to nejhorší, co jsme se dozvěděli vlastně až po roce 90, bylo, že týden před svou smrtí požádal Heinrich Himmlera o souhlas k zabavení veškerého majetku a likvidaci těchto rodů. Takže vlastně asi nás zachrání. Bylo to těsné. Tady je představeno 33 rodů a je tam 85 signatářů. Z toho někteří už vymřeli. No, práce mi to dalo hodně. Jsou tam zajímaví potomci někde, kde se dostanete až, že to potomci jsou z rodu Habsburského, třeba pro zajímavost, nebo v Holmbergu. A mě to trvalo tak 12 let. Si myslím, že by to měli lidi vědět, jak to bylo. A to bylo zapomenutý. No. Nikdy jsem nečetl, že by se nás to učil ve škole nebo někde.